fakt, že jediný na to měli šanci. Tohle jsou dobrý, no. Tohle nemůže být přeták. Tohle není přeták. Zkušený hráče jako všechno tohle. Tohle je normální. Já vím, že tam hraje, takže v tom červený, v tom červený. Hele, no do prdě, už to fouke, normálně to dal opět, no. Sama, sama!